Tak, priatelia, všetkých vás srdečne pozdravujeme. Pozrite, aká je tu dneska perfektná parta a neuveríte, kde sme. Všetkých televíznych divákov Televíz Šláger pozdravujeme priamo z Prahy, alebo přímo z Prahy. A je tu Duvojama, Kolárovci, vynikajúci Peťo Cmorík a jeden pán, ktorý to má všetko na svedomí. Peťo, pozdrav sa. To je krásný chlap, že jo? Ahoj. A kvôli čomu jsme tu dnes prišli, tak najviac vám povie Peťo Šiška. No, vy to možná víte, protože vychází zrovna CDčko, které má název Muzikanti, jsou to písničky z filmu Muzikanti, který má premiéru v únoru příštího roku. 21 autorských písní a pozor, jsou tam kluci z Yamahy, jsou tam kluci z Kolárovců a Peťo Cmorík, toho možná neznáte, jo, ale představte si, ten u vás na Slovensku, milí diváci, už 5krát vyhrál Zlatého Slavíka. Taková je to hvězda, zpívá hlavní roli, kupte si tu desku, poslechněte si a těšíme se na váš názor. Ahoj. Ahoj. Pozdravujeme všetkých a možno malý pozdrav, všetkých pozdravujeme. Ahoj! Ahoj.